LEGO nám představilo další nový Speed Champions set pro rok 2026. Nový Speed Champions set nese číslo 77252 neboli závodní auto týmu APXGP z filmu F1 The Movie. Set bude mít 268 dílků, je od 10 let, oficiální cena je 680 korun, datum vydání tohoto setu je 1. ledna 2026 a už teď si ho můžete předobjednat na oficiálních stránkách LEGA a objednávky budou odeslány 1. ledna 2026. Tato formule je moc pěkná a chtěl bych ji mít ve své sbírce. Budete si tento set pořizovat a co na tento set říkáte? Určitě mi to napište do komentářů a pro další shorty dejte like a odběr.